Vážení a milí posluchači, je zde opět středa a s ní i pravidelné zprávy Studia Berlín svobodného rádia. Při jejichž poslechu vás zdraví a příjemné odpoledne vám přeje Zdeněk chytra. A jaká jsou dnešní témata? Slovensko kvůli covidu uzavřelo hraniční přechody ty menší ale opět znovu otevře. Singapur zavádí takzvaný plán no covid. S covidem bude zacházet jako s chřipkou. No a navážeme rovnou tímto tématem i na Velkou Británii, protože ta ruší koronavirová opatření. Skandál s falešnými počty udávaných postelí jednotek intenzivní péče v Německu opět nabírá na síle. No a ze strachu čtvrté koronavirové vlny obchodníci berou německé soudy přímo útokem. Vyvlastňování střadatelů Evropskou centrální bankou je protiústavní. Evropská centrální banka svojí politikou okrádá občany v celé Evropské unii. No a stará doba se nám opět jaksi vrací a sní i političtí důstojníci nebo političtí politruci na německých školách. Slovensko kvůli covidu uzavřelo hraniční přechody. Ty menší ale opět znovu otevře. K tomuto naprosto skandálnímu kroku se rozhodla bez předchozích oznámení nebo varování slovenská vláda. Ta totiž nechala začátkem tohoto týdne uzavřít většinu svých hraničních přechodů, na některé z nich nechala instalovat i betonové zátarasy. Slovensko podle zpráv z médií pouští na své území jen plně naočkované občany, ostatní musí do povinné karantény. Uzavření hraničních přechodů vyvolalo potom bouřlivé reakce a protestní akce. Betonové bloky byly instalovány například na hraničním přechodu Brumov, Bilnice, Horné Srnie, kde protestovalo několik desítek lidí. Se dokonce snažili betonové zátarasy odstranit, což se jim částečně podařilo. Poté ale, co na místo dorazila slovenská policie, k úplnému odsunutí betonových bloků nedošlo. Starosta Broumova bylnice Kamil Macek zasílá kvůli omezení o zaslání protestní noty na česká ministerstva zahraničí a vnitra. Obdobnou notu směřovanou slovenským orgánům podle Macka kvůli uzavření hraničního přechodu připravovala i obec Horné srně. O úmyslu uzavřít hraniční přechod podle Macka slovenská strana samozprávy s předstihem vůbec neinformovala. Cituji: Velmi nás to šokovalo, absolutně nic jí jsme o tom nevěděli, nikdo nám nedal žádnou informaci přijeli zatarasili jedničku třídu. Nikoho nezajímá, jestli tudy budou potřebovat projet hasiči nebo sanitka. Jezdí tudy lidé na dovolenou, točí se tu mnoho aut, nevědí o tom. Je to naprostý dopravní chaos spojený s tím, že lidé se nemají jak dostat do práce, řekl pro českou televizi Macek. Od pondělí slovenská policie začala na vybraných hraničních přechodech kontrolovat Zda cestující dodržují povinnosti ohledně elektronické registrace při vstupu do země či splnění podmínek pro výjimky z karantény. Menší hraniční přechody Slovensko kompletně uzavřelo. Průjezdné zůstávají momentálně hraniční přechody Střelná Lisa pod Makitou a Starý Hrozenkov Drietoma. Uzavřením hranic Slovensko neporušilo žádný z předpisů Evropské unie. I když by oficiálně mělo být právo na volný pohyb občanů v rámci Schengenu zaručeno, došlo v době pandemie k několika změnám, které tuto záruku omezují. Cituji, omezení práva na vstup a práva pobytu. Občané Unie či jejich rodinní příslušníci mohou být z hostitelského členského státu vyhoštěni z důvodu souvisejících s ochranou veřejného pořádku, veřejné bezpečnosti nebo veřejného zdraví. Byly stanoveny záruky, aby se zajistilo mimo jiné to, že rozhodnutí o vyhoštění nebudou přijímána z ekonomických důvodů budou v souladu se zásadou proporcionality a budou založena na chování dotyčné osoby. Singapur tak ten zavádí takzvaný plán no covid. S covidem bude zacházet jako s chřipkou. Singapur doposud prosazoval covidovou strategii podobnou Austrálii. To by mělo nyní pomalu skončit. Singapur se totiž rozhodl s covidem zacházet jako s chřipkou. Singapur se chce vydat cestou koronavirové politiky novým způsobem. Minister obchodu, minister zdravotnictví a minister financí této země minulý týden plán objasnili v úvodníku v Straits Times. Cituji: Špatná zpráva je, COVID-19 pravděpodobně nikdy nezmizí. Dobrou zprávou je, že s nemocí mezi námi je možné normálně žít. Novým normálem je žít s COVIDem, i když virus mutuje znovu a znovu a tak samozřejmě přežije. Konec citátu. Singapur má v současné době přísné vstupní požadavky do země. Testy při vstupu do země hotelová karanténa a výstupní omezení. Postupy, které jsou velmi podobné Austrálii a Novému Zélandu. Jmenované země provozují strategii s takzvaným nulovým covidem a v několika případech tak blokují celá města. Singapur je však trochu otevřenější, pokud cestující pocházejí z oblastí, které jsou označeny jako oblasti s nízkým koronavirovým rizikem. Celkově Singapur od března 2020 zatím zaznamenal pouze 35 úmrtí na koronaviry. Změny v přístupu ke COVID-pandemii však nyní leží na třech ministrech. Právní situace v zemi by se měla brzy změnit. Každý rok je mnoho lidí nakaženo chřipkou. Drtivá většina však nemoc přežije bez hospitalizace buď to s malou nebo žádnou lékařskou pomocí. Menšina, zejména starší lidé a osoby s předchozími nemocemi, však může být velmi zranitelná a této nemoci podlehnout. Nemůžeme vymítit covida, ale můžeme z pandemie udělat něco méně hrozivého, jako je chřipka nebo plané Neštovice, a získat zpět své životy. Píší tři ministři Kung, Jong a Wong, kteří vedou singapurskou pracovní skupinu COVID. Podle ministrů je klíčem k novému přístupu očkování. Dvě třetiny populace byly nyní imunizovány alespoň jednou. Mezitím byly infikováni i někteří plně imunizovaní lidé, ale u žádného z nich se nevyskytly závažné příznaky. Je také docela možné, že tzv. Že tzv. posilovací očkování bude znovu a znovu nezbytné. Lidé nakažení COVIDem s mírnými příznaky by se měli zotavit doma. Potřeba sledování kontaktů by se snížila, stejně jako potřeba karanténních opatření. Kromě toho se již nebudou hlásit denní počty nakažených případů. Hlavní události by měly být, ob by měly být obnoveny a mezinárodní cestování by mělo být povoleno. To je zcela v rozporu s australskou strategií. Australský předseda vlády varuje před obrovským rizikem které by otevření hranic představovalo. Cituji, na místo zaznamenávání denních čísel počtu nakažených se soustředíme na další ukazatele. Kolik lidí musí být hospitalizováno v nemocnicích kvůli nemoci, kolik lidí musí být umístěno na jednotky intenzivní péče, kolik z nich potřebuje kyslík a tak dále. Takto singapurští ministři popisují jejich plán. A tento plán se shoduje i s návrhy německých uh, odborníků. Uh, v současné době má ale plán pouze strategickou povahu. S koronou však existuje tzv. plán přechodu k normálu. No a závěr, historie ukazuje, že každá pandemie bude mít svůj průběh. Minulý čtvrtek singapurský minister zdravotnictví Ong Ye Kung v exkluzivním rozhovoru pro The Straits Times uvedl, že další uvolnění opatření COVID-19 se očekává 12. července. Ve svém projevu pan Vong uvedl, že chápe touhu lidí vrátit se zpět k tomu, co bylo před pandemí, včetně cestování do zámoří, sportování, účasti na akcích, návštěvy zábavních podniků bez roušek a podobně. Poznamenal však, že ve skutečnosti je nepravděpodobné, že by COVID-19 v dohledné době zmizel. Ale s očkováním a zlepšením léčby můžeme dosáhnout toho, aby SARS-CoV-2 vypadal spíše jako chřipka, pokud jde o morbiditu a mortalitu. Řekl, že cílem je, aby dvě třetiny populace Singapuru byly plně očkovány do Národního dne, který se slaví. 9. srpna. No a nyní se přesuneme do Velké Británie. Tá totiž ruší koronavirová opatření. V Anglii by již neměla v budoucnu existovat žádná koronavirová omezení, a to podle německé veřejnoprávní televize ARD, navzdory prudkému nárůstu počtu výskytů nově infikovaných osob variantou Delta. Premiér Johnson to oznámil v tiskové zprávě. Zejména konec požadavku na nošení roušek a respirátorů se setkal se značnou kritikou. Britský premiér Boris Johnson Chce do 19. července do značné míry zrušit zbývající koronavirová opatření v celé Anglii, a to navzdory rostoucímu počtu delta infekcí. Vyplývá to ze sdělení, ze sdělení vlády. Ve Velké Británii počet infekcí několik týdnů prudce stoupá sedmidenní výskyt, to jest počet nových infekcí na 100 000 obyvatel za týden, byl naposledy uveden jako 214. Jen v neděli bylo zaregistrováno více než 24 000 nových infekcí. Důvodem je údajně vysoce nakažlivá varianta Delta. Která nyní představuje téměř všechny případy ve Velké Británii. Tak, a teď pochopíte, proč jsem to přečetl tento uh, odstavec tak ironicky, protože dále se uvádí: Současně je ale počet úmrtí se 122 COVID-úmrtími během týdne stále na relativně nízké úrovni. Počty osob přijatých do nemocnic se rovněž nezvýšily ve stejné míře jako počet infekcí. Vláda to připisuje úspěšné očkovací kampani. 86% dospělých ve Velké Británii je nyní očkováno alespoň jednou. Téměř 64 lidí starších 18 let již má obě očkování. Vláda v Londýně předpokládá, že počet infekcí bude i nadále stoupat, ale člověk se nyní musí naučit s tímto virem žít. Je to v podstatě stejný, stejná argumentace. Jakou použil, použila singapurská vláda? Zmírnění pandemie by mělo být v budoucnu ponecháno samotným lidem. Když se naučíme žít s musíme být všichni nadále opatrní, pokud jde o rizika, která COVID-19 představuje. A dělat kompromisy v každodenním životě, uvedl Johnson ve svém prohlášení. Plánované zrušení koronavirových pravidel bude zpočátku platit pro největší část. Anglie, Skotsko, Wales a Severní Irsko rozhodují o svých postupech sami. Existují však kritické hlasy odborníků, a zástupců zdravotnické služby NHS. Jsme v docela napjaté situaci, řekl Safron Corderis asociace nemocnic NHS Providers. Přestože počet pacientů s covidem není tak vysoký jako v předchozích vlnách, existuje také enormní nevyhřízené množství dalších léčebných postupů, které byly v pandemii odloženy. No hovoří se tady o těch odložených operacích a zákrocích. Plánovaný konec požadavku užívání roušek se především setkal s nepochopením. Víme, že roušky fungují, Uvedla poskytovatelka primární zdravotní péče NHS England Nikki Kanani pro Times Radio. No a šéf odborového svazu lékařů BMA Shant Nakpaul v BBC uvedl, že je nepochopitelné, že lidé jsou vědomně vystaveni riziku infekce. V době vysoké míry jejího šíření. Opět se vracím k argumentaci, že e, počty e, zaplněných lůžek a počty e, lidí e, s těžkým průběhem se i přes e, toto, e, tuto vysokou míru šíření vůbec nezvyšují. Tak, Behaviorální psycholog Stephen Reicher z University of St. Andrews, který radí vládě ohledně pandemie, také varoval před ukončením požadavku na užívání roušek. Porovnával roušku s omezeními rychlosti v provozu. Cituji, Moje svoboda rychlého řízení ovlivňuje bezpečnost ostatních. Moje svoboda nosit roušku má dopad na bezpečnost ostatních před covidovou chorobou. Podle Reichera pro BBC je v těchto oblastech nutná regulace. Samozřejmě, že zástupci zejména soukromých nemocnic s rozvolňováním nesouhlasí, když jim od státu v pandemické době plynou neuvěřitelné finanční částky. Důkazem toho je nedávný německý skandál týkající se falešných počtů covidových postelí na jednotkách intenzivní péče, kdy nemocnice hlásily chybné počty jen proto, aby dosáhli na státní dotace. A my se k tomu dostaneme hned v následující zprávě. Skandál s falešnými počty postelí na jednotkách intenzivní péče v Německu opět nabírá na síle. Překvapivě německá veřejnoprávní televize ARD a další televizní společnosti, spadající do konzorcia veřejnoprávních médií, nadále rozkrývají obrovský podvod s hlášením falešných počtů covidových postelí na jednotkách intenzivní péče. Na jehož základě byly spolkovou vládou zavedeny restrikce, omezení a lockdowny, jenž byly nejdrastičtější od dob druhé světové války a úplně zbytečně. V roce 2020 bylo ze zdravotního pojištění vyčleněno na nová lůžka intenzivní péče velké množství finančních prostředků. Některé kliniky v tomto procesu vybudovaly úžasné kapacity. Podle průzkumu veřejnoprávních médií VDR, NDR a se však mnoho postelí nachází ve skladech a chybí také ošetřovatelský personál. Před vypuknutím koronavirové pandemie neměla pravděpodobně žádná jiná země na světě tolik lůžek intenzivní péče, jako mělo Německo. Podle statistik OACD. Bylo v průmyslových zemích vyčleněno v průměru 12 lůžek intenzivní péče na 100 000 obyvatel. V Kanadě jich bylo 13, ve Francii 16, v USA 17, ale v Německu to bylo 34 nemocničních lůžek pro těžce nemocné. V březnu 2020 nicméně Německé ministerstvo zdravotnictví s ohledem na koronavirovou pandemii požádalo nemocnice o navýšení již tak vysokého počtu kapacit, tedy počtu těchto lůžek. Proto byl oznámen program financování, který slíbil každé klinice, a teď pozor, 50 000 euro za jedno nové lůžko intenzivní péče, za zřízení jednoho takového lůžka. V loňském roce bylo na německé kliniky od státu převedeno 686 milionů eur, takže matematicky by muselo existovat přibližně 13 700 nových lůžek intenzivní péče. Kromě 28 000 lůžek, která již byla v té době k dispozici. Ale ani pro spolkový kontrolní úřad, jak uvádí ve své nejnovější zprávě ze začátku června, nebylo pochopitelné, kde jsou tyto postele. Ministrovi zdravotnictví Jencovi Špánovi úřad vytkl, že jeho resort dosud nebyl schopen spolehlivě určit počet lůžek intenzivní péče, která byla skutečně zřízena nebo dodatečně zakoupena. S tím by měl být nyní již konec. Spolkové ministerstvo zdravotnictví Zveřejnilo na svém webu Excelovou tabulku, která dosud zůstala veřejnosti nepřístupná. Z níž je vidět, jak vysoké peněžní toky šly do každé jednotlivé nemocnice v Německu právě na pořízení nových lůžek intenzivní péče. Samotné ministerstvo nyní zřejmě pochybuje o tom, Zda bylo při zhřizování lůžek intenzivní péče vždy vše v pořádku. Nebo zda existují kliniky, které tímto způsobem jednoduše vydělávaly peníze na lůžka, která ve skutečnosti nebyla nově vytvořena. Nedůvěru už zbuzuje dopis státního tajemníka Ministerstva zdravotnictví Tomase Štefena ze dne 21. června, adresovaný spolkovým zemím a právě médiím VDR, NDR a Süddeutscher Zeitung. V něm Stefan žádá spolkové země, aby do 15. července, a nyní cituji, požadovali od nemocnic konkrétní důkazy ve formě faktur, výkazů nákladů a podobně pro nákup nových lůžek intenzivní péče. Ministerstvo se především zajímá o to, zda a v jakých případech by nemocnice nemohly ověřit nákup nových lůžek jednotek intenzivní péče nebo přeměnu stávajících lůžek na lůžka intenzivní péče. A proto byly provedeny zpětné platby z důvodu nedostatku. Důkazů. To znamená, že ty nemocnice, které inkasovaly peníze a e, za tyto peníze nemůžou doložit vznik nových lůžek na jednotkách intenzivní péče, by museli tyto peníze vrátit zpátky. Toto téma právě teď způsobuje velké potíže. Zákonné fondy zdravotního pojištění tlačí především na Prověření budování kapacit nových lůžek intenzivní péče, která byla zakoupena, protože většinu museli hradit ze svých prostředků prostřednictvím zdravotního fondu. Soukromé zdravotní pojišťovny samozřejmě nepřispěly vůbec ničím. Následná účast soukromých zdravotních pojišťoven na financování není plánována, uvedl mluvčí uh, ministerstva zdravotnictví Hanokauc uh, a to na vyžádání. Na schůzi představenstva Národní asociace zákonných zdravotních pojišťoven se dokonce uvádí, že zástupci zahájili trestní vyšetřování. Místo předsedkyně statutárního zdravotního pojištění Stefany Stov Anis uvedla, že ustanovení o konstrukci lůžek jsou příliš vágní, jak potvrdila asociace. Analýza plateb nemocnicím ukazuje, že kliniky v jednotlivých spolkových zemích obdržely velmi rozdílné částky financování. Zatímco v Bavorsku byla na 100 000 obyvatel financována pouze dvě nová lůžka intenzivní péče, v Bádensku, Wirtembersku jich bylo 18, v Dolním Sasku 19, no a v Sársku 130. Více než 800 klinik v Německu získalo peníze na zajištění nových lůžek intenzivní péče, včetně malých specializovaných klinik pro ortopedii, neurologii a některých rehabilitačních klinik. Stuttgartská klinika a Schleswig Holstein University Clinic obdrželi většinu grantů na celostátní úrovni, z nichž každý obdržel 11 000 Celých 7 milionů eur na pořízení 234 lůžek intenzivní péče. Ve skutečnosti bylo na e, univerzitní klinice před pandemí 172 lůžek intenzivní péče. A podle kliniky je v současné době v provozu 240 lůžek. Ale pozor! zbývajících 166 lůžek je třeba chápat jako rezervní. Jeden je však schopen v případě potřeby uvést do provozu vysoký počet během několika dní. Před pandemí měla študgardská klinika 90 lůžek intenzivní péče, na konci loňského roku jich bylo 115 no a 209 lůžek intenzivní péče, která ve srovnání s částkou financování chybí, je třeba chápat taktéž podobně jako nárazník. Zařízení jsou v takzvaných nouzových táborech, oznámil mluvčí kliniky. Byla však vyvinuta jasná koncepce úrovně nouze, Vyškoleni zaměstnanci a zřízen další sklad plynu, aby bylo možné tyto postele v případě potřeby rychle uvést do provozu. E, prosím pěkně. Mě trošičku tato věta zaskočila, vás posluchače možná taky. Sklad plynu se samozřejmě myslí sklad s plynovými bombami, zejména potom s bombami s kyslíkem, takže aby nedošlo k nedorozumění. Ať už se ptá, zeptáte na 10 nejlepších příjemců, všude slyšíte, že většina nově financovaných lůžek intenzivní péče není, okamži, není okamžitě připravena k použití, ale je chápána jako rezerva. Zřejmě si toho byli vědomi. Již ve Špánově zákoně stačila pouhá formulace zřízení lůžka intenzivní péče k získání grantu 50 000 eur. V podstatě to znamená, že když někdo řekl ano, já zřídím lůžko jednotek intenzivní péče, tak dostal automaticky 50 000 eur. A pokračujeme dále. Mluvčí ministra zdravotnictví Špána Kauc zdůrazňuje, předpokladem financování nebylo to, aby byla tato lůžka udržována v trvalé provozní připravenosti. Z tohoto důvodu lze tato nová lůžka v registru intenzivní péče DIVY obvykle najít pouze jako pohotovostní rezervu nebo jako rezervu mimo časový horizont sedmi dnů. Lékařská fakulta v Hanovru rovněž uvádí tento důvod. Mluvčí fakulty Stefan Zorn vysvětluje: Každému bylo jasné, že tato lůžka intenzivní péče nebudou jednoduše vybavena ošetřujícím personálem. Pokud by se situace v koronavirové pandemii dramaticky zhoršila, ošetřující personál z oblasti neintenzivní péče, personál operačního sálu, a studenti medicíny by byli odpovídajícím způsobem vyškoleni a nasazeni. Je jsme si vědomi, že nemůžeme splnit standardy kvality, které bychom od našich zaměstnanců očekávali za normálních podmínek, ale bylo by to opatření k odvrácení katastrofy, píše Corn prostřednictvím e-mailu především je třeba definovat, co je postel jednotky intenzivní péče, kritizoval Wolf Dietrich Leber ze e, zastřešujícího združení zákonných zdravotních pojišťoven. Protože pouze tímto způsobem lze také pozorovat, zda byla pořízena další lůžka, dosud nebyla stanovena celostátní definice. Spolkové země nyní budou spolkovým ministerstvem zdravotnictví vyzváni, aby provedly kontroly. V zásadě ale platí, že spolkové země musí financovat vybavení klinik v jejich vlastních zemích, nebo na jejich vlastním území. Zdravotní pojištění zase financuje paušály, takzvanými DRG, v roce 2020, však měly spolkové země velmi šťastnou pozici, že spolková vláda najednou zavázala zákonné zdravotní pojišťovny k financování poskytování lůžek intenzivní péče. Každá postel, každý ventilátor a každý EKG stroj, který byl během této doby zakoupen nebo dokonce jen vyměněn, Byly spolkové země schopny ušetřit na svých investicích. No a v Německu ještě zůstaneme, protože ze strachu čtvrté koronavirové vlny obchodníci berou německé soudy přímo a doslova útokem. V německém maloobchodě by bylo na čase si s ohledem na uvolnění vydechnout. Nyní však začíná právní zpracování koronavirových opatření a obchodníci doufají v další náhrady škod v miliardách, a to navzdory stávajícím programům státní podpory. Počet infekcí v Německu rychle klesá. Uvolnění koronavirových opatření přináší do obchodu znatelně více zákazníků a na konci června vypršela i spolková nouzová brzda. Pandemie však ještě neskončila, protože delta varianta koronaviru je celosvětově na vzestupu. Země jako Velká Británie a Portugalsko ukazují, jak křehké mohou být naše úspěchy v pandemické kontrole. A Austrálie, která byla kdysi vzorem v boji proti pandemii, se kvůli rostoucímu počtu nakažených musí znovu uzavřít. Region v Sydney byl uzavřen a minulý víkend se dostal do dvou týdenního lockdownu. A já jenom doplním, že v tomto mnoha milionovém regionu byl dvoutýdenní lockdown vyhlášen a zaveden na základě zhruba 60 lidí, u kterých byl potvrzen pozitivní test na koronavirus. Ani jeden z nich nebyl nikterak moc vážně nemocný a nikdo neumřel. Takže to jenom pro, to jenom pro uh, doplnění. Je ale důležité připomenout, že opatření jako lockdowny a další restrikce neměly ve zpomalení pandemie vůbec žádný účinek. Statistici z Univerzity Ludvíka Maximiliána v Mnichově zkoumali, zda opatření přijatá spolkovou vládou pomohla prolomit takzvané koronavirové vlny. Za tímto účelem vědci zkoumali vývoj hodnoty R, která indikuje dynamiku procesu infekce a je spolehlivější než takzvaný sedmidenní výskyt. No a výsledek mezi lockdowny a šířením infekce podle studie neexistuje žádné přímé spojení. Studie konkrétně říká, cituji, s hodnotami R denně stanovenými institutem Roberta Kocha neexistuje přímá souvislost s opatřeními přijatými od září ani s takzvaným lehkým lockdownem z 2. listopadu a jeho zpřísněním 16. prosince. 2020. A už vůbec ne se spolkovou nouzovou brzdou, o které bylo rozhodnuto na konci dubna 2021. Já jenom připomínám, že spolková nouzová brzda byla novelizace toho infekcion z zákona o ochraně před infekcemi. No mnoho odborníků ve čtvrté vlně nechce, v Německu nový lockdown. V Německu politici jako Markus Söder, který je z CSU Merklový strany, v současné době odmítají nový lockdown v případě čtvrté koronavirové vlny. Ale kdo ví, co se stane na podzim? V maloobchodě byly na tyto sliby dlouho pohlíženo s nedůvěrou. V tomto odvětví stále přetrvává velká nejistota, zda obchody budou mít tentokrát možnost zůstat otevřené, nebo budou muset v dohledné budoucnosti znovu zavřít. Jedná se v zásadě o velmi nejistý výchozí bod, například pro investice, říká Markus Dickmann, výkonný ředitel Rosebikes pro německý mainstreamový deník Focus Online. Proto chce nyní Dýkman schromáždit data, schromáždit fakta a společně s iniciativou Pro Bono, obchodníci pomáhají obchodníkům, podal ústavní stížnost u spolkového ústavního soudu proti novele zákona o ochraně před infekcemi tzv. infekcion tedy tzv. spolkové nouzové brzdě. Stížnost vypracovali advokátní kancelář Hojking Kühn Lüer Vojtek a ústavní právník Josef Franz Lindner z Univerzity v Augsburgu. Mezi desítky stěžovatelů iniciativy patří kromě Rose Bikes také módní a sportovní společnosti Engelhorn, Ernstingova rodina, Tom Taylor a Intersport všichni vidí, že jejich vlastnická práva a jejich svoboda podnikání jsou koronavirovými opatřeními porušovány a stěžují si, že nařízení porušilo zásadu rovnosti. Iniciativa Prodejci pomáhají prodejcům Händler helfen Händlern požaduje revizi stávající spolkové nouzové brzdy, tedy toho Infektionsschutzgesetz. Maloobchod v Německu přinesl v koronavirové pandemii obrovskou oběť. My jsme byli rádi, že jsme ji přinesli, abychom ochránili občany, říká Diekman, mluvčí iniciativy financované pouze z darů eh, jejich příznivců. Ale pokud budeme zákon o ochraně proti infekcím interpretovat úzce, jakákoliv normální chřipka... By nás mohla v budoucnu poslat zpět do lockdownu, nemluvě o čtvrté koronavirové vlně, bez ohledu na to, co nám politici slibují. Z tohoto důvodu šla iniciativa ke spolkovému ústavnímu soudu, aby zákon o ochraně před infekcí a opatření v něm obsažená dostala na pravou míru, uvedl dále Díkman. Stížnosti obchodníků se týkají legálního zpracování různých opatření přijatých spolkovou vládou od konce roku 2020, způsobu řešení budoucích pandemií, ale také možných finančních pohledávek vůči státu. Podle obchodníků nebyly překlenovací způsoby pomoci dostačující. Pro budoucí pandemie musí existovat transparentní a spravedlivá řešení pro maloobchodníky, a v případě obnoveného lockdownu příslušné státní kompenzace pro postižené, bez kompromisů a horních limitů. Existuje několik programů spolkové vlády a zemských vlád s okamžitými platbami, překlenovací podporou a státními zárukami. Mnoho společností však nemohlo splnit kritéria pro poskytnutí podpory nebo obdrželo pouze část. Velká část podpory byla poskytnuta pouze jako půjčka, stěžuje si Diekman. Tato forma odškodnění, která je v očích iniciativy pouze částečná, není v rozporu se stávajícím zákonem o ochraně před infekcemi. Zákon o ochraně před infekcemi v zásadě poskytuje finanční kompenzaci pouze těm, kteří museli ukončit podnikání, protože byli nakaženi samotnými koronaviry. Nebo alespoň se u nich objevilo podezření na nakažení. Ve všech ostatních případech, a to jak drtivá většina, je oč a těch je drtivá většina, je očkodnění prostřednictvím jiných právních základů realistické pouze tehdy, bylo-li opatření, na kterém byl založen lockdown, protiprávní. Vysvětluje uh, tento zákon, tedy Infektionsschutzgesetz pro Focus Online. Olaf Dzialas, právník a odborný poradce pro správní právo z obchodní právnické kanceláře Wirtschaftskanzlei FPS Rechtsanwälte. Sám již doprovázel společnosti na cestě k odškodnění, tedy myslí se samozřejmě na té právní cestě. Zákon o ochraně před infekcemi jde zejména o miliardové nároky na náhradu škod. Nároky na náhradu škody, jak požaduje iniciativa Hendler-Helfen-Hendler, jsou podle Dziala se novým právním územím tohoto typu a rozsahu. Bude-li však stížnost úspěšná, mnoho účastníků iniciativy Pro Bono iniciatíve potom doufá, že by se rozmohla masivní smršť nároků na odškodnění, která by se mohla vyšplhat až na miliardy. Tak a nyní se dostaneme k Evropské unii, respektive k Evropské centrální bance, protože ta se rozhodla, že okrade všechny lidi, Evropské unii, kteří si spoří peníze v bankách. Záporná úroková sazba Evropské centrální banky je podle právního názoru bývalého německého ústavního soudce protiústavní. Podle zprávy, kterou bývalý ústavní soudce Paul Kirchhoff. Připravil pro banky Šparda je pokračující negativní úroková politika Evropské centrální banky protiústavní. Tato měnová politika je ve skutečnosti vyvlastněním střadatelů. Pokračující negativní politika úrokových sazeb Evropské centrální banky je podle znaleckého posudku považována za protiústavní. Tato měnová politika znamená vyvlastnění střadatelů a porušuje právo na soukromé vlastnictví zaručené německou ústavou a evropským právem, uzavírá bývalý soudce Spolkového ústavního soudu Paul Kirchhoff v právním stanovisku pro banky Šparda, o kterém noviny Welt informovaly v sobotu. Cituji, Úspory by neměly být diskriminovány jako forma investice pro obyvatelstvo s malými aktivy ve srovnání s akciemi a nemovitostmi jako forma investice pro lidi s vyšším peněžním majetkem. Uvádí se ve zprávě: Evropská centrální banka poprvé v roce 2014 snížila svou sazbu vkladu na záporné hodnoty tato klíčová úroková sazba, za kterou se banky refinancují z centrální banky, je v současné době minus 0,5%, tedy půl procenta. Navzdory rostoucí inflaci Evropská centrální banka oznámila, že hodlá zachovat svoji politiku nízkých úrokových sazeb. To je protiústavní. Tak to bývalý ústavní soudce odsuzuje měnovou politiku Evropské centrální banky. S negativním úrokem je střadatel vyvlastněn, ačkoliv státu v zásadě není povolen přístup k soukromému majetku. To je protiústavní a je to také v rozporu s evropským právem, uvedl Kirchhoff pro Welt. Základní právo na to, aby člověk mohl využívat svůj majetek, je součástí svobody vlastnictví zaručené základním zákonem. Ten je ukotven v takzvaném Grundgesetz. A toto základní právo je spořitelům odnímáno úrokovou politikou Evropské centrální banky, zdůraznil právník. Jeho zpráva má být zveřejněna v Berlíně. Podle srovnávacího portálu Verivox účtuje v současné době záporné úrokové sazby od soukromých zákazníků 349 bank, což je téměř dvakrát tolik, než na konci roku 2020. Tento týden oznámila třetí největší Německá banka ING, že bude účtovat záporný úrok od vkladu od 50 tisíc eur. Tak a máme tady poslední zprávu a ta se týká dob jak dávno nebo nedávno minulých, tak e, i aktuální. E, i doby aktuální řekněme. No, stará doba se opět vrací a sní i političtí důstojníci. V takovém tom lidovém žargonu můžeme říct političtí politruci, a to na německých školách. V sovětském svazu se takovým lidem říkalo političtí důstojníci v muslimských zemích, jsou to potom takzvaní strážci morálky. No a v Německu nyní spolková vláda financuje takzvané trenéry respektu, respekt kouče. Ti mají za úkol studentům určovat správný politický směr v oblasti politického extremismu, rasové a náboženské nesnášenlivosti a nenávisti. Jak uvádí německý mainstreamový deník Spiegel, německá spolková vláda chce vyslat do škol dalších 151 specializovaných trenérů za účelem boje proti extremismu, nenávisti a rasismu ve školách. Financuje spolková vláda 151 nových pozic na plný úvazek a to po celém Německu. Spolkové ministerstvo pro rodinné záležitosti v úterý v Berlíně oznámilo, že nově najatí Respect Coach mají podporovat uctivou spolupráci mezi žáky. Roční financování ve výši 15 milionů eur je nyní k dispozici až do roku 2024 kromě stávajícího ročního financování ve výši 21 milionů eur. Podle ministerstva vědecká studie o nasazování těchto trenérů respektu ukázala, že by více než 80% škol takové odborníky uvítalo. Čím déle jsou trenéři ve škole aktivní, tím větší je jejich vliv na soužití studentů. Kromě toho se mladí lidé osobně posilují a hlásí pozitivní účinky na klima ve třídě, píše dále německý špígl. No trenéři respektu jsou od roku 2018 nasazeni na přibližně 460 německých školách po celé zemi. Od té doby jejich práce oslovila více než 126 tisíc studentů. Cituji: V naší společnosti nesmíme tolerovat politický nebo náboženský extrémismus, nenávist a misantropii, zejména ne na našich školách, zdůraznila Juliane Seifert státní tajemnice ministerstva pro rodinu. Od roku 2024 budou němečtí studenti čelit vlně represí, špionáže a udávání, přičemž to vše bude placené z peněz daňových poplatníků, tedy rodičů dětí. Celkem na to má být vynaloženo 36 milionů euro ročně. Nesouhlas s tím oznámila parlamentní skupina AFD Alternativy pro Německo. Její parlamentní výkonný ředitel, dr. Götz Fröming, požaduje od spolkové vlády vysvětlení. Jde totiž o to, že hranice extremismu, nenávisti a mizantropie jsou v dnešní dekadentní době velmi nejasné. Vymezení se proti politice otevřených hranic, kterou v roce 2015 předve, převedla do praxe německá kancléřka Angela Merklová, nebo vymezení se proti vymazání rozdílu mezi uprchlíkem, tedy člověkem, který potřebuje a má nárok na pomoc, a ekonomickým migrantem, člověk, který migruje do jiného státu za sociálními dávkami, tak. Jak ho zavádí globální migrační pakt, ještě neznamená, že německý student nenávidí své spolužáky s jinou barvou pleti nebo jiného původu. Jede zde opět o politickou indoktrinaci dětí a mládeže, tak, jak se běžně používá v totalitních režimech. Tak vážení posluchači, to je z dnešních zpráv ode mě vše. Než se s vámi rozloučím, tak bych vás chtěl velice srdečně pozvat na páteční vysílání, protože páteční vysílání budeme opět společně s Vladimírem Kapalem ze studia Beta vysílat společně a téma bude velice zajímavé, téma je srovnání, my se k tomuto tématu vracíme, srovnání eh, vo, předvolebního programu Pirátů a německých eh, strany Zelení, protože samozřejmě nyní se kolem těchto stran děje spousta věcí a eh, vlastně i obsahem eh, tohoto vysílání. Bude i další vývoj, tedy z mé strany alespoň právě ke straně zelených, protože mohu prozradit, že ti velice dramaticky a drasticky v Německu ztrácejí na preferencích. Proč? Jaké jsou k tomu důvody? A e, vlastně, co e, předcházelo? Tomuto pádu a co mu stále ještě napomáhá, tak o tom si budeme s Vladimírem Kapalem povídat v pátečním vysílání. Takže ještě jednou vás na něj, milí posluchači, srdečně zvu. Těším se na vás a v pátek opět naslyšenou.